dnešního večera. Nová organizace na jedné straně, Exile eSports, na druhé straně Fly Five, předtím Korax, už organizace, kterou jsme mohli sledovat na naší domácí scéně. Exile eSports mají soupisku docela nadupanou, je složená z hráčů, kteří už si získali mnoho úspěchů v rámci druhé ligy. Fly Five, tam máme trošku zajímavější mix, tady nejprv mrkneme na Exile, Stein, Knedla, Adi, Only, Sfery. Je to ten druhý tým, který my řadíme do té top dvojky společně s týmem Ikise Gaming, ale zatím Ikise, která to nevyšlo, tak uvidíme, jestli Exile dneska splní tu pozici, kterou mají v rámci těch našich papírových předpokladů. Jo, je to že mix, Sampy, jungle, mid a botlane, marksman pozice a potom hráčů právě Yasuba Academy, kde opravdu zajímavý jména, zajímavý mix, very jeden z nejzajímavějších talentů a je on určitě hráči, kteří si zasloužili první ligu, takže od nich máme velké očekávání. Tady je potom Fly Five, kde máme zajímavý mix, že Vodin, Vlaren, Kněža, známe, víme. Mm-hmm. A potom Denda, Salámek, kde teda pro nás to jsou trošku větší tajemství, trošku více neznámá jména. A jsem na ně zvědav, jak budou vypadat, protože jo, snažili jsme se něco zjistit od Vlarena, od Kněži. Ti nám taky toho moc neosvítili, takže reálně budeme muset počkat na tu ligu a na ty hry. Je to tak, trošku jsme vyzvídali na premiéře toho dokumentu Česká stopa, kde jsme se mohli obědět jak s junglerem, tak marksmanem. Týmu Fly Five sestava, je to samozřejmě zase ten určitý mix talentu, zkušeností, že jo, zkušenosti by asi nejvíc měl přinést Vlaren, který měl, má za sebou skvělý minulý rok v rámci jo. druhé ligy, ten finish třeba nebyl úplně tak silný, ale to vůbec nevadí, to si myslím, že Vlarenovi vůbec neubírá. Vlaren by měl patřit k těm top junglerům v Hitpoint Challengers, o tom žádná, naopak Kněža ten třeba v rámci individuálních výkonů byl třeba trochu na úpadku, ale pořád je to jméno, který pokud hraješ druhou ligu, tak chceš mít ve své sestavě. Kněža podle mě před sebou má ještě velkou budoucnost, to je to hráč, o kterým ještě párkrát uslyšíme, takže to je asi takový to jádro sestavy, bych nazval toho junglera marksmana, to jsou asi ty nejvíc zvučné akvizice, pro který šli Fly Five. Doplněný to od Vodina, od kterého jsme mohli vidět něco málo zase v rámci druhé ligy, očekával, že spíš bude hrát Weakside, takže tohle bude tým, který se bude soustředit na Kněžu, že tohle prostě asi bude botlane orientovaný celek. Salámek něco si odehrál ve třetí lize, Denda taky, tušíme, jestli se nepletu, ale opravdu jména, která nejsou ještě tak moc prověřená a tohle bude pro midaře i supporta Fly Five. Velká zkouška rovnou takhle na start proti Exile. Jo, ale to je sympatická sestava, takhle se mě líbí, jsem na ní zvědav a jsem zvědav, co ukáže od Exile, teda ty očekávání. Máme vysoký, co si budeme. Tam jsou prostě topoví hráči z minulé sezóny, nebo už dlouhodobě je tam i že jo, ten talent, teďka ten jeden z nejlepších, ať už ve Steinovi nebo ve Sverim. Takže si myslím, že tahle sestava je právě ta druhá, kterou jsme typovali před začátkem společně s Ikiskem na tu top dvojku. Uvidíme, jestli ty drafty z jejich strany budou lepší. Doufejme, že ano, ale myslím si, že opravdu ten strach, který tady budou vánět ostatním týmům, bude velký. Jo, je to tak. Na drafty si ještě posvítíme, že jo? Protože to bylo žavou diskuzí v rámci té první jiry. A teď uvidíme, co pro nás tady budou mít Fly Five a Exile. Fly Five na blue side, Exile na red side. Ještě jednu takovou vtipnou věc, na kterou tady nesmím zapomenout poukázat, je, že coach Fly Five je trenérský mák. A pokud se divíte, jak to je divný, protože se jmenuje trenérský mák, kdo to probá, je to Dread. Starý známý předtím midlaner, několika i předních týmu naší domácí scény. Dread má rád trochu zábavečku, že jo? Tady si dal takový vtipný name change. Tak pamatujeme jeho působení. No jasný, předtím to byl Klofan. Hele, upřímně, jako Klofan bylo za mě lepší než trenérský mák. Ale se to líbí. Ceníš trenérskýho mága? Trenérský mák se mi líbí. Ne, tak mně se líbil Klofan, ale teda tohle je Dread. A i že jo, v rámci toho draftu, v rámci dreadových zkušeností, to je něco, co by se tady Fly Five určitě mohli opřít. Jo, jo. Teď teda Malka je v banu, to nedostaneme. Je to v pořádku. Můžeme pikodovat Vi na R2, je to dobrý. Rano byla hodně zvláštní v prespo. Syndra už o poznání pochopitelnější. Je to pick, který teďka je hodně populární, slyšel jsem, že v soloku hodně strong. Dokonce nejvíc, ale je to úplně co jiného. Je to Tristana, takže flexujeme. Hodně zajímavě. Kdybychom to chtěli přitáhnout za uši, že jo, triple flex.
Alexe na nic nečekají, tam je Knedla a Stein, co si pro sebe berou Jaxe se Jewelmi prostě velkou metu. No jasný, jungler, který ho prostě, když Maoka je venku ze hry, tak se Jewelmi je ten další jungler, na kterýho já se určitě dívám. No a když máš možnost zkombinovat se Jewelmi s nějakým silným melee soul lanerem, kolem který můžeš hrát, kdy máš velice silnou 2 a 2, tak do toho jdeš. To je přesně Jax. Gwen jako odpověď, nevím, jak dobře by to fungovalo, to si naopak myslím, že Jax by měl navrch do té Gwen. Tady Flypipe, teda hodně nerozhodní, tam nám lítali a točili se piky na poslední vteřinky, nakonec to bude Ornn pro Vodina, takže úplně klasická weak side, prostě tank, který bude nějak vstřebávat flak. Hover na Dubínka, hover na Everna, ale to není něco, co úplně čekáme. Flypipe asi budou držet flex pick, to je Tristane, podle mě, na midlane a na botlane, pokud chce už toho čampa využít naplno, protože jinak si myslím, že to je docela škoda, zároveň ještě nevíš, do čeho půjdeš, na minu nebo na botu, hlavně. Takže tady nechceš tu Tristane už někam jako napevno posílat. Varen teda nice. Nám ukáže Elise v jungli, to je hodně zajímavý. Já chtěl jsem říct, že v rámci toho flexpikování na mid, Tristane, tak je tam ta Syndra, že open. Jsme viděli tenhle self counterpick LEC, zase reference z nejvyšší evropské ligy. Kdy teda Perk si hodně naběhl a úplně to nedopadlo, tak jsem zvědav, co tady nám ukážou exo, protože ale možnost je open, ten mid není tak omezený. Dobře. Tak let's dát Raven. Jo, proč ne? Tak možná, že jo, ta strategie může být zatlačit jak přes mid, tak přes ten bot, nenechat Tristane tu dobrou linku nikde. A nebo počítáš s tím, že tohle je prostě Tristane pro kněžu. Jo, je to tak, jak se očividně chcou jako rozjet docela velkou romanci early game. Zase docela do toho samozřejmě může promluvit Vlaren s tou Elise, to bude klíčový pick. Vlarena jsme snad nikdy Elise neviděli hrát, protože Elise samozřejmě od té doby, co Vlaren se prezentoval jako jen top jungler v druhé z minulý rok, tak Elise neexistoval. Elise v tu chvíli nebyla v metě, ale Elise je teďka rozhodně silným early game, tedy AP junglerem. A tak s ní Vlaren určitě bude chtít i naložit, když jsme viděli Elise úspěšnou například v LEC, tak to bylo primárně hra kolem botlane, neustále dajovat a prostě gangovat všechno možný. A řekl bych, že s tím, že máš Ornna na topu, tak je docela jasný, že Flypipe se tady budou chtít motat kolem botlane, ale s tím, že enemy už mají Dravena na botu, tak to nebude snadný, že jo? Protože Draven ten má tu lane phase silnou a hrát kolem botu, když enemy mají už takový powerpick na Marksmanovi, to může být velký soust. Zdav s tím tam ale XDK věrokují na tom botu, protože hodně engage supportu jde do banu. Jde vidět, že opravdu počítáme s Tristana Draven matchupem na botu. Takže Amumugon, Relgon, Nautilus samozřejmě, nabízí se Leona, možná Rakan jako další. I Pyke je takhle sebraný s Verimu. Tu první volbu ale můžou mít KXA, kdyby chtěli. A potom by samozřejmě Ademu nechali tu možnost odpovídat na midu na ten aspekt, to si myslím, že je ta nejpravděpodobnější volba. A Sver je, kdyby měl být ten, co si teďka bude vybírat svého šampionena. Je to docela zajímavý, kdyby si zvolil tu Nami. Přece jenom Nami často bývá pikována s Dravenem, když chceš takeawayovat od Lushna. Ale tady Lushen není, takže si vezmeš Renatu, a to se mě líbí, protože je ta defenzivní možná odpověď na ty zase potenciální ofenzivní engage supporty. Jo, je to tak, Renata blokuje. Vlastně ty typy supportů, které jsou velice dobrý právě na připravování těch brzkých diveů. My jsme často viděli, že když Elise byla hrána v LEC, tak k tomu to chtěl spadat třeba s tím Nautilem, že jo, který prostě ukne, divene a je to celý jednoduchý. Ezreal nakonec loknutý, takže my už máme dohalený, kam bude směřovat Tristana, půjde to pro Dendu. Tím pádem i máš double mark on kompozici, ale zase o magic poškození, o to nebude úplně nouze, něco málo vyprodukuje Ezreal a do toho odná líst, takže to by asi mělo být docela v klidu. Co ten support, který se tady Salamek zvolí do Renaty, půjde i přes to cesto to engage support, protože já bych tady čekal spíš nějakýho toho enchantra, aby si měl příjemný matchup do té Renaty, protože tohle asi nebude úplně brutální hra skrz botlane, když si lokal toho Ezreala. A je to tak, Janna tady přichází. No a první otázka, co mě napadá, je kolem koho teď teda jako bude zatraceně hrát Elise? Kolem sebe. No možná okay. To Vlaren takhle vezme natvrdo na sebe. Samozřejmě nabízel by se ten midlane, protože jasně, Ady vezme teda tu Syndru, protože to je dobrý pick do Tristany, nešla do banu, takže máš tady úplně free jedno z nejlepších midlanerů teďka, jednoznačně. Dost možná nejlepšího, nebo podle některých lidí nejlepšího. Ale máš to možnost posedět, jo. Přece jenom je to šampion, kdy přijdeš, plácneš jeden kokon, pleže pryč, přijdeš znovu,
druhý kokon a Syndra umírá zvlášť potom s tím damagem, co jste schopni vyprodukovat s tu Tristanou. Takže to bych tady viděl jako tu strategii. Zase na druhou stranu, je to dost čitelný. A Knedla by s tímhle měl počítat a měl by takhle krýt svého midlanera. Je to tak, určitě. Varen má ten prostor, co se týká těch linek, protože tam vlastně každá linka je docela dobře gangnutelná. Top lane i midlane, tam máš dobrý setup, lomeno follow-up od Thorna s Tristanou. A na botlane, když tam úplně nemáš ten setup, tak zase Draven společně s Renatou. Asi mají možnost hrát třeba tu 2v3, ale zase, když trefíš kokon, tak ten burst je obrovský do early game. A když nemáš access z toho CC, taky to by mohlo fungovat na botlane, takže jako velikánský tlak je na Vlarena. Tuhle hru možná i na Dendu, jak se poradí s tou Tristanou oproti té Syndře, o které moc dobře věděli Fly5, že přichází, protože možná i oni sami si chtěli zjít tu Syndru na základě toho prvního haveru, ale nakonec Ady je na i své Syndře, že jo? Protože to je champ, kterýho Ady má nahraný, jo? To si moc dobře pamatuju z minulého roku. A mě se upřímně líbí víc Zaftix a eSports, myslím si, že nejenom, že mají možnosti vyscalovat, což mají i Fly5, ale Exile to mají v té early game o dost příjemnější, o dost víc možností, jak hrát tu early. Zatímco u Fly5, tam to vidím prostě v Larene udělej nějaký zázrak s tou Elise. Yeah. A tam jako u mě ten gameplan, který já si načrtávám v hlavě, končí. Mně se nelíbí to, když tvůj draft je flex pikování Tristany a potom skončíš s Tristanou na midu proti Syndře. Taky nejde. To mně přijde vlastně v rámci celé toho procesu. Taková zvláštní záležitost. Tahle samozřejmě může zamířit i na bot, že jo? To může být taková ta klasika, že Draven bude hrát agresivně s tou Renatou, bude hrát směrem k enemy věži, takže tam budeš mít ten prostor na ten gank, že jo? To se stát samozřejmě může. Potrestat Dravena to vždycky se hodí, když mu zhodí ty staky, aby tam ten cash-in nepřišel. Že možná tohle bude ta možnost, ale právě jak jsem říkal, ta testa na tom midu. Když stejně skončíš do Syndry. Je to trošku zvláštní, jak Knedla kolikrát, že ho v džungli královal, dokázal se minimálně držet. Ten rozdíl mezi Vlarenem a právě Knedlou, jestli nějaký, tak bude minimální. Takže si myslím, že to bude tady číst, navíc má zkušenosti, měl by vědět pozad. Určitě, jo, to ta velká věc, ve které se ponese tenhle souboj, tak je souboj těch junglerů, že? Protože Vlaren a Knedla zkrátka patří na tu špičku naší druhé ligy. Jsou to žangléři, u kterých my jsme třeba i mohli čekat prvoligové angažma do toho roku. Knedla Vlaren do první ligy. To Knedla, že jo, je mid lane ready do první jo, ligy. To je pravda. Knedla je multitalent, že jo. Knedla zvládá všechno. A teďka byl zrazen, že jo. Teďka hrál devílek, nikoli on. Tak no, samozřejmě. Třeba se vrátí Knedlu Alessandra jedno. Třeba to bude meta v jungle. Třeba se vrátí, jo, jako, kdo ví, nový AP jungler, co doplní třeba. Tu Elise. No nicméně, Knedla na Sedžu, zase, jak je úkol, bude hlavně uhlídat Vlarena, že jo. Držet Vlarena in check, protože tohle je zrovna jedna z těch her, kdy ani sám Knedla nemusí jako gangovat, dajovat a co já vím, tady Knedloop zásadní a nejdůležitější úkol je prostě jenom zajistit, aby to Vlaren nerozgangoval, aby zvěděl, kde se ta Elise nachází. Takže to já budu sledovat, jestli se to Knedlovi touhle hru podaří. Mm-hmm. Jo. Vlaren opravdu tady musí teďka být hodně důležitý pro svůj tým. Tohle bylo lákavý, že jo, Vlaren mohl maxnout Ečko, poslat tam ten stun, ale zase potom by zbyl bez damage na ten svůj první clear, dostal by se z behind a ten kill by si stejně nejspíš nedostal, pokud nic tak maximálně maxnutý Kvečko nebo maxnutý, nebo použitej flash ze strany Knedly, takže pokus o invade takhle neúspěšný. Je tam aspoň ta Varda, která bude dávat informace. Sweeper na druhé straně má pouze Svery, takže ta Varda tam zůstane, tu informaci takhle. Budeš mít, kde Knedla začíná. Dokonce dvě Trinket Vardy, takže ta informace bude takhle kompletní. Nikdo na druhé straně ze strany Exile se nepokoušel dávat vizi do Nemi jungle. Že tam to nebude úplně takhle symetrický. A hra se rozběhne s tím, že Vlaren začne na svým red buffu, až lej dády tu Trinket Vardu. Což samozřejmě vykoupí čas. A více prostoru na to bude odhalila Vlarenu. I Knedla bude spatřený, takže tahle informace, kde začíná enemy jungleři, je dostupná pro oba týmy. Knedla jde ke Kragům, tím pádem zatím cesta toho full clearu do junglera, Exile. Na druhé straně velká šance, že Vlaren bude samozřejmě spatřený na té Vardě u Raptoru. A to je velká věc, že jo? Protože jedna tahle Varda ti dá informaci, co zhruba Vlaren bude následující minutu a půl dělat, nebo kde se zhruba bude nacházet. A to je hrozně důležitá věc.
Jediný, co by Vladan mohl hrát, kdyby náhodou třeba věděl nebo tušil o téhle vardě, tak Vladan může teď zkoušet nějaký mind games a Vladan jde z Raptorů na Kragy. Což by mohlo potenciálně botlinku Exile zaskočit. Exile by se teďka mohli říkat, že Vladan jde do své topside. Ale tam Varda. Ale Varda je připravená v tribuši, takže i na tuhle možnost jsou Exile připravené. Jo. Tohle asi nejspíš Vladanovi nevyjde. On se snaží být kreativní. Nejspíš za toho můžeme takhle ocenit, ale Svery oni hrajou na dosah té ruky, kdy hrají dost agresivně na tobě, mohli dávat damage a hrají dost opatrně na tobě ve chvíli, kdy uvidí Vladana. Tak se stáhnuli, Vladan ten trinket ale vezme. Takže teďka tam ta vize už není, ale knedla za zády Svery oniho, kdyby to chtěl náhodou Vladan otáčet, lomenu divovat. Dokonce zajímavá výměna, kdy knedla jde na ten bot. Vladan jde do enemy jungle, spatřuje tam Bluba, vidí, že knedla nikde v okolí se nenachází. To Fly Five musí vědět. Takže teďka víš, že knedla buď to zkouší něco hodně čiky na midu, anebo že na botlane. No, tohle musíš odhadovat na základě těch informací, ty máš všechny dispozici. Na, kdyby knedla šel nějaký pathing do topu, tak tam nebyla šance, že ho ganknout nějak hodna, nebo divenout, vodin málo z životu. A na midlane tam asi taky úplně neknedla. Jako kryješ to. To dál zkouší, kryje to, ale přišel svoje blůžko, že jo. To už je určitý zisk pro Vladana. A knedla tady sázel na to, že to Fly Five nepřečtou, ale Fly Five si to polídali. To Vladan, ten čeká na spawn kraba a taky by toho kraba poté měl získat, takže zajímavá taková výměna názoru. Co se týká té early game, Vladan má pořád co sfarmit ve své horní džungli. Zatím gank žádnej ještě neprošel, Vladan nakonec volí recall poblíž midu, kdyby se náhodou třeba něco nabídlo, ale nic sám nenabízí. Takže Vladan nebek a půjde směrem do toho. Jo, zatím Exile hodně opatrný právě, vůči Vladanovi dávají mu hodně respektu. Je dost možná knedla právě tím svým pobytem na botu. Takhle respektoval tu potenciální 3v3, která tam mohla vzniknout, aby asi Exile vyhráli. A máš pravdu v tom, že Vladan se dostává napřed. Problém je, že zatím je to on sám. Tempo nemá reálně, že jo? Je to camp, který má navíc ve chvíli, kdy je schopný vzít si nějaký čas pro sebe, aby si vyfarmil to, co mu v jungli zůstalo, ale samozřejmě ve chvíli, kdy tohle dělá, tak potom nemá prostor na to, by gankoval. Má nakoupeno. Má nakoupeno. A jde to zkusit na Adyho, je tam i salámek. OK, Mejda na midlane, Ady ale zvládla úplně v klidu reagovat. Od Midaře jako Ady očekáváme, že tyhle situace zmákne s naprosto chladnou hlavou. A taky tak Ady dělá, takže výměna flashu, ale je to samozřejmě příjemný, že jo? Protože pak už se ten tomu kokonu hůř vyhýbá, pokud to Vladan bude opakovat. Znovu případně třeba nějaký roam od Vodina do midu. Orn může hodně trestat ty mobilní Midaře, jako je třeba Syndra. Tohle je příjemný pro Fly Five a určitě ztráta nebo absence summoner spellu, na kterou teď můžeš hrát. Denda bude mít ten flash k dobru. Vladanovi ten flash chybí, takže ten klasický flash kokohon tam nebude. Není to X-flash, ale musíš to zkoušet. Není, bohužel. A bude to muset zkoušet prostě na fairovku, na tu dálku. Není tam žádný přípravný CCčko pro něj ze strany Dendy minimálně takhle. Takže to bude něco obtížnější a ty se bude držet dál právě proto, aby byl schopný když tak tomu kokonu vyhnout, ale Dendovi to dává minimálně prostor teďka pushovat a mít tlak na tom midlane. Top tam se teprve teďka vydáváme spíš jenom takhle na krátkou návštěvu. Tam jsme se tam chtěli podívat a dál už to asi řešit nebudeme. Vladan s Dendou začínají draka, mají totiž tlak na botu. Na midlane též. Dla tohle spatří, ale nejsem si jistý, jestli tam bude nějaká reakce, se tohle budou chtít Exile řešit. Drak už na půlce životu. No jako je to pleble. Ady má svoji šestku. Spíká z medu a má svou ultimátku. Skolik chytá Hatterwig, je to sláma, jak to jenom level 3 Janna, která bude namázána až moc jednoduše Drake. Ještě stýlnutý Vladan. Padne taktéž. Jo a tohle se hodně zvrtlo. Fly Five tady vůbec nepořídili, naopak tvrdě narazili a Exile odchází úplně se vším, co se jenom mohli zamanout. Jsou to dva rychlí killy, všiml jsem si, že Vladan použil svůj repel na draka, když tam ještě Exile nebyli, takže mu chyběl do toho fightu. Možná by to s ním měl možnost otočit do Eddieho, těžko říct. Každopádně Exile si opravdu vyzbírali, že jo, nabídli si. Tady je takhle obložený talíř, dva killy. Tam byl drak a cash-in pro Onlyho. Takovou nevíme, kolik tam měl, ale 800 gold lead.
Jo, to bylo pár stovek, který z toho teďka on je nabral navíc. Jo, solidně cinká, ještě blue buff, mít na Draven nový blue buff, to je hodně příjemný, protože pak můžeš pořád spamovat dvojitý Včko a nemusíš vůbec řešit chvilku nějaký mana management, takže to je velká paráda. Ale tahle výhoda by měla dát, měla posunout Onlyho a Sverio dost napřed a díky tomu by oni měli mít úplně v klidu navrch proti Ezreali společně s Janou. To je dva dvojky týká, Redla dočistí teďka svou topside, Vlaren ten krouží, midlane svípne v řeku, že tam žádná vize není, ale šance na midu ta se úplně nenabízela. Bude spatřit na té kontrolce, která aspoň clearne, ale zase Exile teď ví, kde se Vlaren nachází, tím pádem Exile ví, kde se dávat bacha, je to na botlane, on se stáhne a počká na Sverio, jak až dorazí zpátky na svolení. Jo, Vlaren. Samozřejmě pořád přemýšlí o tom, jak by mohl zastavit ten problém. Mohlo jít. Riady má podporu. Ještě trušet baráč. Není tam ulti. Botlane, ale Vlaren nebyl úplně v té pozici. Denda má znovu svůj rocket jump. 1-2 auto taky. Ne, Denda to zkouší, ale tam ten damage zkrátka nebyl. Knedla to trestá. Co Ady má tady svoje cooldowny. Pozor na toho pavoučka. Pavouček běží. Ady ne. Ady přežil a ten má teda z pekla štěstí. OK, ten pavouk byl lucky. Úplně natvrdo, disrespect a lucky. Ale ten flash od Dendy, tam si myslím, že to opticky bylo vidět, že to nebude stačit. Zvlášť, když jsme pozorovali ty basic ataky předtím, kolik dávali damage, tak jsme věděli, že to se nepovede, Salamek musí flashnout. Nemá na výběr. Svery společně s Onlym jsou prostě nebezpečný, že jo, tam ten Sheen plus kladívko už dává, hlavně takové level 4 džaně. A Salamek teďka bude potrestatelný, teďka bude killable. Pokud Svery znovu odchytí tohle supporta. Ale ten midlane tam opravdu, to bylo trošku navíc od Fly 5, ve chvíli, kdy Ady se dostal pryč, tak už opravdu nebyl důvod followupovat. Dokonce tam bylo to ze začátku štěstíčko, že Ady neměl svoji ultimátku, protože jinak by vymáčkl. A Denda by nejspíše umřel, potom stejně, ale Knedla si pro ten kill došel se svým flashem, takže to je vlastně jedno, teďka jde pro Herald. Měl vůbec Denda ultimátku na té midlane, když šel dopředu s tím rokečem, že. Pokud ano, tak on mohl, že ho pohodit Adyho směrem k jeho junglerovi, ale na top lane. Dobrý damage od Vodina Steina, ale nemůže. No, pokračovat, okej. Okay. Vodin to zkouší, nedává Steinovi tu linku úplně zadarmo, ale Stein si jenom recallne a měl být úplně v klidu. Knedla se bere Heralda, takže druhý neutrální objektiv pro Exile Esports, výhoda 2500 goldů. V 10. minutě, to je hodně fajn. A škoda, že nevyšel na tom edu, myslím si, že i Denda mohl chvilku čekat s tím rocket jumpem, aby Vlaren nejprv našel ten kokun a pak skákat dopředu s tou Tristánou. I takhle by se to asi dalo zahrát, myslím si, že by to šlo v tu situaci. Sverry level 6, Salamek level 4. To není moc dobrý pro supporta 5-5. Právě, a tam Sverry klidně mohl nic najít jako Salamek, kdyby byl zaengažovaný, tak umírá. Tam by nebylo o čem, to by byla rychlá záležitost. Ale Ady se Sverem to respektovali. Věděli, že tam nejspíš bude i zbytek jeho týmu, tak zbytečně nechtěli riskovat. Pro tenhle pokus Knedla ult asi zkusí na kněža, ale má svůj cleanse hodně opatrně. To hraje teďka Knedla, mohl to zkusit alespoň narazit směrem do kněži, ale tam by nejspíš přišel i ten cleanse. Tenhle invade, protože tohle je, si myslím, že je hodně agresivní. Tohle si myslím, že by nemělo být legální. Knedla si dojde pro ten blue buff. Ale hodně opatrný teďka hrou chlapci s Exile. Je to tak, Exile oni přece že mají ty itemy, mají ty nákup, hlavně ten Draven, ten by v jakýmkoliv fightu vydal o dost víc poškození než Ezreal. Samozřejmě jde na ta level 6 proti level 5, takže ta taky udělá víc než enemy support. Zase to, co Fly 5 funguje, tak je za prvý to tvoření vize do enemy jungle, tam bylo plno kontrolek, které tam byly nasázený a i těch zombie ward, jestli se nepletu, co na tom ještě svítí na mapě. A taky Denda má push. Denda neustále pushuje Adyho pod věž na midlane a to dává Fly 5 docela dobrý prostor, aby se aspoň trochu prodorovali do té jungle, zkusili něco získat, ale víš co, samozřejmě ten smite fight ti nevyšel, ale kdyby, je to jen blue buff, to ti zatím jenom nevyhrává, Fly 5 mají trochu větší problémy, než jenom sebrat nepřátelský blue buff. Oba jungleři kolem botu, tady už sweepuje, tu vizi Vlaren je zatím nespatřený, Fly 5 drží tu volnu v příjemné pozici. To ten fight. Přijde Vlaren, po Knedlovi úplně skákat nemůže, Sverry je moc daleko, Knedla tady lovil hodně long range ultimátku. Sympatický pokus, ale bohužel pro junglera Exile nevyšel. Lovil ji na Salámka, protože znovu Salámek bez flashe, bez ultimátky, level 5. Hodně jednoduchý zranitelný cíl, ale Salámek se správně držel vzadu na to, by iniciaci nedostal. Problém je, že s tímhle drakem zase asi nic neuděláš.
A jak posledně Fly Five dali líž na to draka svým soupeřům, tak teďka Exile tady mají dost brutální timer na Mountain Soul. Jo, to je ostrý, to je hrozně brzká. Mountain Soul a zvlášť pro i komplexe, že jo, pro Sejuani, pro Jaxe. To je skvělá zpráva, to je Soula, kterou pokud Exile získají, si bude hrát dost příjemně. A jo, Exile se podařilo vybojovat zpátky nějakou tu vizi. A díky dobré hry kolem botlane, tak pak na to můžu navázat. Jednoduše právě s tím Drakem only už má Sensei Diver. Tím pádem síla Dravena, ta je teďka trošku jinde, než je na tom kněžu Fezri. Jo, 100% Sensei Diver. V tuhle chvíli je dost nepříjemný Vlaren s flashem. Ne, tenhle repel ho nedostane nikam. Těžký. Tohle jde přes zeď. No jasný, flashujeme, pokračujeme, Vlaren je minus. Exile se tohle pojistí, skvěle, Scatter V, Kadenda. Ten se ani nemohl pořádně rozkoukat, ale dostal prostě vysypáno. To vypadá, že nemá žádný magic resisty proti Syndře, která má skoro dva itemy. K tomu ještě Herald a Exile. Ti se nám zatím solidně rozjíždí v té early game a vstup téhle organizace. Void Point druhé ligy, ten je zatím teda veliká jízda. Salamek jako bonus, taková příjemná jednohubka. Na midlane 6-0 výhoda, něco málo přes 4 litry. Hodně pomalá hra od Exile Sport, ale absolutně v klidu, absolutně kontrolovaná na pohodu, takže Exile jsou napřed o 5000 goldů. To je raketa ve 14. minutě. A opravdu není to, že by FlyQuest tam nabíhali, dělali nesmysly. FlyQuest. Už jsem to řekl FlyQuest. A tak je to můj první. Tady na Hitpoint streamu jsem se spletl několikrát. Broken Sword, Smart, Smarty, FlyFive, FlyQuest. Není to lehký, není to lehký. No, zlepším se, že jo? To vždycky eventuálně najdu v těch pozdějších fázích. Tady FlyFive, chtěl jsem říct, že nedělají žádné hlouposti, ale prostě Exile jsou zatím v téhle hře fakt dokus lepší. Že je opravdu to je takový honest louko. Ne, tak víš co, jestli něco může zachránit FlyFive, takže teďka kněža pustí prince k počítači a prince to ukliká. No prince už by byl teďka smutný, jak vidíš, ale jo, ten nemám první item. Že jo, takže to by se jako zase blbě klikalo, takže a prince by se kdo řekl, ví, jestli by to prince je můj Essence Reaver a asi by to nepřijmu na tuhle nabídku. No, kněža aspoň navede na farmu, že jo, to je příjemný. To je 23 CS, jde vidět, že kněža v rámci té opatrné lane phase proti Dravenovi, tak to docela splnil úkol, ten Ezreal, že kněža odvádí tu svou práci dobře, snad ani jednou nemusel použít své summoner spely a přitom právě drží na ty CSka, takže tohle je rozhodně dost fajn. Samozřejmě Exile ti by chtěli zatrhnout tomu, že kněža se tady veselé farmí pod tou T-raid na věží nějakým divem, nějakým odchytem nebo minimálně ziskem té věže, aby jsme mohli tu Vuido posunout dál. Knedla číhá. V tom třetím kráku na botu, Vlaren se taky blíží, takže potenciální 3v3 na botu. Denda ten je pod půlkou a přichází s omidovou věž. Na botu oba jungleři dál vyčkávají. Tady má svoji ultimátku ready, FlyFive. Tímhle pojivem dopředu jakoby naznačili, že Vlaren je za rohem. Jenže za rohem je i Knedla. Co Vlaren? Nakonec se stáhne, jo, je to rozumný. Je to rozumný, tuhle 3v3 situaci prostě nevyhráváš, tady bys nejspíš pouze zase přišel o hráče dva minimálně summoner spely. Takže FlyFive to zkoušet nebudou, ale je to taková ta klasická otázka, že jo? Neděláš moc chyby, ale stejně prohráváš o pořádný ranec. Co máš vlastně udělat? No je to tak, tady jo, v rámci toho scalingu máš pořád double marksman kompozici, máš jedno tanka vepředu, máš Janu, Alista neskaluje vůbec, že jo? Takže to fakt bude těžký pro Varena najít už do té midgame, do late game nějaký pořádný využití. A obávám se, že s tím scalingem tady nepořídíš, čistě na základě té Elise a i toho, že Exile samozřejmě ti taky scalují dost solidně. No a hlavně, že scalovat třeba ani pořádně nebudeme, protože teďka je hlavní ta mid game, která nám teď teprve pořádně začíná a Exile ti můžou posouvat tu svou výhodu dál. Už jenom to, že Ade získal tu midovou věž společně s tím Heraldem, Denda skáče dopředu, ale to poškození je tam hromada, samozřejmě naspátek, Denda ale přeflešuje do poslední kvéčko, Buster Shot! Získala tenhle kill, Denda si věřil tentokrát. Si to spočítal. Podněku. Skoro solo kill. Trochu pomocí salámka, ale tohle vyšlo. On je vysypanej. Pod půlku životu. Dobře k něm. Teď teda velmi dobře Denda, který to měl na právný centimetry spočítaný. A usmrcuje Adio, který tam šel pochopitelně pro ten kill, ale byl to ten play, kdy opravdu tvoje hlava říkala, že ne, ale srdíčko to chtělo, tak to zkusil. A dostal si potrestáno.
Five možná díky tomu můžou přemýšlet o Drakovi, protože ano, Ady už je zpátky na mapě, ale teprve teďka se vrací, nemá TP. Ten taky Onyx, který byl vyspaný, tak se musel vrátit do báze. Tyhle sféry jsou ti dva obránci a Five pouze ve třech hráčích nejspíš toho Draka zadarmo nezískají. Je to tak, jak se mají pořád ty klíčové ultimátky. Mně ta sféry jo, hostile takeover, může zabrat téměř celou tu řeku. A proto se ti draci a celkové objektivy hrají dost obtížně proti Renatě. Drak, ten je dál pokračován, ale ještě má z životu, takže Firefly mají čas se rozmyslet. Do adekvátní reakci, vlade nezazdí, má smite. Nemá ještě svůj flash, ten mu naběhne možná za pár vteřinek, ale vlade opravdu nemá jak se dostat. Do toho pitu jít na nějaký sebevražený smite steal. Jako mohl bys to zkoušet, protože je to Mountain Soul Point pro Exile. A vidět, že Firefly se do toho nechtěli pouštět. Byla tam myšlenka odchytit někoho, kdo bude rotovat do té botlane, ale ani to se úplně nepodařilo. Ady se stáhne, Ady by měl být v klidu, takže Exile berou objektiv a výměnou za to Five nezískávají vlastně nic. Mm-hmm. Tu botlane víš, ok. Jo, Vlaren teďka jsme viděli, teď už zase nevidíme, ale je v potížích a Vlaren umírá. Otázka je na koho. Počkej, kněžo? Je to na Onlyho, ještě kněžo tam zaspal. Klencuje, nakonec teda pouze klenc, který musel použít na to, aby se dostal pryč, což ten dva levely nad... Ne, to vidím špatně. Je to vyrovnaný na levely, ale je to pořád Jax, který by to mohl otočit. Takže jo, rozumná varianta, Only znovu cache 0. Správně, velmi správně k Nedla sféry. Přenechali kill Onlymu a ten teďka z toho dále těží, ten jeho náskok zase teda trošku vyskakuje. No a co Vlarenova Elise? Protože zase mi to přijde situace v téhle hře, že jde jednoduše říct, že Vlaren toho moc neudělal, ale na druhou stranu moc možností neměl. Mm. Jo, je to, že jo, můžeme říct takový to klasický blbý, my jsme vám to říkali, že jo, protože z toho draftu tam prostě není moc co se opíchnout. My jsme byli zvědaví, jestli Five půjdou pro nějakou silnou botlane, že jo, do které budeš moc hrát, budeš moc dájovat, nebo třeba strong side top lane. Ty jsi měl možnost zvolit si counterpick do toho Jaxe, že jo, protože Jax byl odhalený dřív, takže tam mohl voden, já nevím, hrát nějakého carry champa, ale ani tohle cestou se Five nepustili. Tohle je prostě weak side bot, weak side top s agresivním junglerem a dejme tomu vyrovnaným midlane matchupem, který šel docela dobře pro Dendu v téhle jim se týká toho puše. Ale to prostě nestačí, Five neměli ty možnosti a teďka hold sklízí, že jo. To, co si nasekali Perle Game a oni to moc nenasekali, to je ten problém. Mm-hmm. Jo, ale z toho byl plně ze všeho nejsmutnější, protože ta teprve teďka bude dokončovat první item a Knedla už si veselé sedí na Raiden Virtue, takže ta tankiness a ta utilita pro tým je obrovská. Kam jde Salámek, to je mě trošku záhadou, protože tenhle flash teda jsme viděli přicházet na míle daleko. Salámek takhle potresaný, Stein zkusí jít, proběž. Je tam demolish proc, takže věž padne během několika vln. Teď otázka je, jestli to Vlaren nezvládne. Čeká tady na něj Vlaren, nejprv Holy Forge God, pak ten Cocoon. Zatím dobrý CC lock zóny a koupí Steinovi nějaký ten čas, ale dobrý timing. Na to narození, Counter Strike ještě, Steina udrží chvilku naživu. Stein se flashná, Vlaren by měl mít svoje cooldowny. Co ten damage toho level 13, Jax. Proti chudáku i pavoučkovi na levu 9, Vlaren nakonec dostal unáceno. Stein se tradí na zpátek a to je samozřejmě znamení pro Exile začít toho Lebanon Ashera, protože Firefly teďka nemají svého junglera. A zároveň Voden ten ještě daleko, ten Baron by měl padnout, Smite zajišťuje ten objektiv Knedla, ten by chtěl ještě z toho urvat nějaký ten kill. Dobrá ultimátka na Salámka, to poslední tam zatím úplně není, Denda to otáčí, ale chytá Scatter the Weak a Unleashed Power ta vysypává midlanera týmu Firefly. Skvělá práce, Exile berou killy, mají Barona. A můžu hrát na soulu, Ady ještě najde Salámka, no Salámek se nebude bavit proti téhle Syndře, poslední kvéčko, tam už nebyl range. Škoda, ale to vůbec nevadí, Stein si teda povodil Vlarena s Vodenem a ukázka toho, proč je Jax teďka jako break pick. Mm-hmm. A Vlaren, teď už to můžu říct, že jo, je dva levely behind za svým soupeřem, takže za Knedlou. A když to připočítáme na ty dva levely, co mají solo laneři up nad zbytkem mapy, tak to jsou celkově 4. A díky tomu Stein absolutně takhle zesekal ještě Elise, která byla by a neměla dokončený item, že možná kdyby tam byl ten Rocket Belt, tak už by to Vlarenovi vyšlo takhle, že takhle pouze s asistencí pro Vodina. Trošku smutná zpráva, Exile díky tomu získali Barona a ten Godlead se zvýšil obrovsky. To jsme ani nemluvili o tom,
průběhu tolik, že teďka přijde Soula a přijde dost možná uncontested, protože se reálně nejsem jistý, co by Fly Five mohli udělat. Jo, Vodin, ten asi jediný ještě může zkoušet chodit do těch keřů, face checkovat a získávat info. Ale zbytek týmu asi těžko salámek směrem na Štajna, kněža půjde směrem na Štajna, Štajn to stáhne. To je level 14 Jax, že jo? Jako Štajna tohle nezajímá. Ještě, aby to natočil. Štajna tohle nezajímá. Otáče to ve zří, ale bylo těžký, když má do sebe tu Janu, že jo? Ta odfoukne, ta by asi pohlídala kněžu. Takže Štajn si to uvědomuje, nic neskouší zbytečně. Ale Štajn, že jo, tady už je za kole oši, tady poměrou jako jenom si tři typci, ani mě nemůžu zabít, tak prostě pušněte mid, že jo. Jednoduchý. Exile přesně to dělají, ale zase tohle jsou věci, které Fly Five musí zkoušet. Fly Five nechce chodit úplně do nějaké férové 4v4, 5v5 situace, Fly Five potřebuje odchyty. Takže Fly Five to zkoušeli na Štajna, ale to je hrozně těžký, že jo. To je hrozně těžký, to už jsou jenom právě ty málo pravděpodobné možnosti, které ti zbývají. Téhle pozici a Exile si to úplně v klidu hlídají. Drake se nás spawnul, Fly Five vůbec nemají business, tohle Mountain Soula pro Exile eSports a zatím velice přesvědčivý vstup do druhé ligy. Štajnika nemá svůj Counter-Strike, takže Nena si dobře vybere ten moment, Rocket Jump dvakrát za sebou, ještě rychle heal, nakonec Štajnu roztáčí znovu, tu palice na dvou, Vlaren netrefil by svůj kokon, ale Zonya ještě koupí Štajnovi nějaký ten čas, jedno hryznutí, dobře. Kill by padl pro Vlarena, co? A to je extrémně silná Syndra, která to tady klidně ještě může otážet. Salamek by neměl chodit tak dopředu, protože přesně tohle se stane. Jedno Erko a Salamek jde ven. Ady ještě popne svou seravku na těch low životech. Tím pádem tuhle situaci zvládá přežít, co Fly Five. Já bych do toho klidně šel. Klidně druhý kolo, co jiného ti zbývá z téhle pozice. Ale to už je moc pozdě. Fly Five ví, že tady budou spolu hráči. Tady Ady budou mít parťáky a Fly se stahují. Tohle teda nakonec je vyřešený. No možná ne, protože Knedla chce ještě kousek Vlarena. Vlaren by měl mít ten repel, kdyby Knedla zkusil ultimátku, otázku, jestli by to potom pomohlo. Knedla si ponechá v pohodě. Takže nakonec ti zbylí hráči Fly Five jsou stažení. Jenže Exile jsou pak extrémně napřed. 9000 Soula. Běžíte pro 25. minuta, ten náskok je obrovský. V tuhle chvíli a můžeš pušnout teda ten top lane, tam to získáš bez nějakých větších problémů. To je tier 2. Poslední, která ti chybí takhle do té sbírky. Ale jsou to další peníze. Palamek s Dendou neobrání. No, líbí se mi, jak Exile si naplánovali to ukončování hry, protože Štajn ten v podstatě negrupuje. Štajn je jenom vždycky sám na nějaké zasidelinek optimálně. I samozřejmě podpoří tu speedpushující strategii. Nebo minimálně ten tlak na side tím Hullbreakerem, který nakoupil. A jako, jak chceš chytit Jaxe, co má Zonyu, Hullbreaker, CDR botičky a Mountain Soul, že? S dvěma Mountainama. To je nemožný. Jako Štajn vyvíjí obrovský tlak na Fly Five a pokud Exile budou mít vizi a informace, kde se nachází hráči Fly Five, tak ty vždycky z toho vyjdeš navrch, jo? Protože Štajna musí zastavovat třeba 2-3 hráči a pokud pošleš těch víc hráčů na Jaxe, tak hold, zbytek ty neubráníš tu map, tu věž na druhé straně mapy. A naopak, pokud pokud Jax bude 1v1, tak Štajn prostě ty věže brát bude. Jo, a hlavně Štajn možná být. Potřebuje víc ale pozornosti než jenom Vlarena. Tady a co Fly Five zkouší? Štajn je zabije. Tady to musí portit Denda. Tady musí portit Denda, aby tohle zafungovalo. Štajn podle mě neví, že jsou tady pouze dva hráči. on to vidí a říká, to hrozně okay, pitně, tady ale celý tým. Tady celý tým, kdyby tady byl jenom dva, tak je zmlátím, tak to zvládnu, ale for sure tady musí být celý tým, že? To nemůže být jinak. No, kdyby věděl, kdyby byl vyplay Fog of War, tak tam asi někdo dostane lampu do obličeje. Ale za to nepotřebují, minuta do draka ani ne. Ten contest zase bude asi hodně nepravděpodobný. No, a je parat. I když si to, že jo, Exile, ne pardon, Fly Five nadraftili tak, že přes Vodina by mohli zkoušet, že jo, nějaký ty odchyty napřímo. Teoreticky, kdyby chtělo hodně vařit, tak Only nemá klen, tak možná nějaký CC. Na něj by mohl být úspěšný, ale nemyslím si. A to hodně vaříme. Je takový Wario vývar, jako. Je to Wario vývar. Je to Wario vývar. Kdo zná tuhle referenci, myslíme tak mím, nemyslíme shoutout. Hráče. Jo, přesně tak. Ač už je Kobe, že jo. Takže to, okay. To je historie. Ale pokud nevíte, co je Wario vývar, tak doporučuji si to zjistit od meme masteru naší domácí scény, protože Wario vývar to je věc k pokochání, o tom žádná.
No, pryč odvaruju Jaru a zpátky do téhle hry, protože Stein ví dva hráče a podle mě jako Stein nemůže rozjet. Stein si pořád myslí, že je tam víc než to. A podle mě, jakmile se Stein uvědomí, že jsou fakt tam ve dvou, tak je prostě zmátí. Stein... Já si neumím představit. Stein to ale nezjistí, tak jako nemusí, že jo. Jako Stein on... vidí, že jo, týma Barona, tak mohl by poflexit a udělat jakože poměrně za mě garantovanou 1v2, ale on vůbec nemusí. Ale líbí se mě to, že jo. Já tohle mám mnohem raději. To je úplný klid. A takhle se správně hraje v kompetu, že neděláš zbytečně věci navíc. Odchytná Dendu na mid lane, exile do fightu. Dendu ještě skáče do bezpečí, Nedla nemá svou ultimátku, takže nemá tady načapat někoho dalšího. A ten je u báze, týmu Fly Five, a už je top lane. Taky hodně zajímavě rozdělaná mapa, exile dál nahání. Takže Fly Five, ale ti se nám rozutekli. Na všechny možný strany kill z toho nebude. Ale Ady ten za celou tu dobu propušoval top lane. Berany duc. Na midaře Exile, ale tam ten follow úplně není odhodný, Odin dokonce flashuje dopředu, dobrý damage na Adyho, ale stačit to nebude. Exile to teďka otáčí do vody na flashy nebo dle Svery, tam jde i se svou ultimátkou, chytá kněžu. Ten musí jít do klenze, jako první umře Odin, Salámek sice chtěl zachránit svůj tým, ale Odin ten na něho nekompromisně flashne, aby se bylo na 2 na 3 auto, taky on by tady mohl padnout, ale nakonec ještě trošku heal z těch minionů, kněža společně s Dendou. Jediní přeživší, to Marksman duo se to snaží ještě tady nějak hrát. Aspoň jeden kill, že by si tam připsal jako takovou hezkou cenu útěchy. Ale na nic víc už myslet nemůžeš. Exile Esports vstupují do Hitpoint Challengers a do naší domácí League of Legends kompetitivní scény úspěšně a velice přesvědčivě. Krásná ukázková hra. Exile nám potvrdili ty papírové předpoklady, co jsme měli. Ta hra byla trochu jednoznačnější, než já bych čekal. My v rámci toho, že Fly Five taky rozhodně mají svoje kvality. A Fly5 se úplně nedostali ke slovu a jako já to hrozně nerad dělám, že jo, protože my o dost radši než draft hodnotíme tu samotnou hru, ale my prostě to nemůžeme vynechat. My prostě tady musíme jít zpátky k tomu draftu, kde zase budeme hledat ty největší mezery. Jo, 100% jako draftu se dá přičíst takhle část té prohry. Ta botlinka, která úplně nemohla mít akci na začátku, jungler, který nevyšel, nebylo tam úplně kolem čeho hrát, ta Tristana, která byla tak spiknutá, ale vlastně byla potom takhle i potrestána, takže to se nepovedlo, ale můžeme chválit Exile Esports, protože ten jejich výkon byl dobrý, byl pomalejší, kontrolovaný, hrozně se mě to líbilo v tom ohledu, že nejlíp to asi podtrhuje to, jak hrál Stein, který fakt mohl, že jo, zkoušet ty 2v1, mohl to tam flipovat, a on ty informace neměl, když informace neměl, kde se nachází enemy tým, tak to neskoušel, protože věděl, že kdyby tam byli 4 hráči ze soupeřova týmu, tak klidně tam může odezdávat zbytečný killy, ale on to neudělal. Jo, a mně se hlavně líbilo, že i když Exile Esports mohli třeba chvílema v té early game trochu jít stlačit na pilu, my jsme viděli, že byli ve výhodě, že byli dost silní, ale Exile to brali opravdu pozvolna. Šlo vidět, že tam byla opravdu, asi by se dalo říct dvakrát měř, jednou řeš, že Exile většině nechodil do situací, které by byly trošku flip, a když to výsledku může působit trochu pomalej, tak zase to bylo přesvědčivější a takový metodičtější, disciplinovanější. To jsou za mě slova, kterými by se dal popsat ten výkon Exile. No, vlastně, bylo to takový solidní. Myslím si, že potvrdili tu roli jedno z těch favoritů, kterou jsme jim takhle přidělili. Dobrá, tak v tomhle zápase tedy žádný zvrat, žádné velké překvapení jako v tom úvodním duelu. 2 zápasy tedy už máme za sebou, čekají nás ještě 2 špíly. Dneska moc díky za to, že koukáte na úvodní den Hitpoint Challenges, jarního splitu naší druhé ligy. Krátká pauza a za chvilku jsme zpátky s 3.